Těžko se mi to hodnotí, jak teďka prohráli jsme 5-2, děláme hrozně moc chyb o obraně, musíme být víc důrazný na ty hráče, co mají puk, a jinak to nepůjde, jinak budeme dostávat furt takovýhle nálože. No, přece jenom, ale bylo tam vidět nějaké zlepšení oproti zápasu v Plzni, a hlavně v nasazení a vůbec v útoku, a jak to hodnotíte? Tak nasazení bylo 100% vyšší, ale my hrajeme vždycky, než dostaneme góla, pak nás to srazí. A pak se zase do toho těžko vracíme, prostě musíme hrát furt, i když prohráváme, musíme hrát pořád na 100%. No, teď vás v příštím týdnu čekají dva těžký zápasy, jedete do Brna a pak máte doma Spartu. Jak se na tady ty dva zápasy připravit? Budete se k ním k oběma stažit, asi přistoupit stejně jako dneska k utkání s Třincem? Tak jak my si soupeře nevybereme, všichni jsou těžký a prostě musíme výborný obrany hrát. Nedělat chyby a zkusit nějaký protiútoky využít. Vím, že vám se to jako golman ve špatně hodnotí, ale v čem je problém v útoku, protože málo, furt těch střel je málo docela. A dneska proti vám teda stál i výborný Hamrlík. Musím pochválit, Hamrlík všechno pochytal, nic nej nepadlo, ale my se málo tlačíme přijde do střelby. Musíme víc střílet ze všech pozic, prostě něco nám tam spadne a to nás nakopne. V čem teda si myslíte, že dneska byl ten hlavní problém toho zápasu? Bylo to právě to málo střelby nebo chyby individuální, ze kterých pak padaly góly? My jsme první dva góly byly po buly, špatně zahraná, čistě prohraná a pak špatně střídání a vždycky to vyplnulo z chyb individuálních. Díky.